Takže dobrý den, dámy a pánové. Dneska si zahrajeme ještě jednou ten Steamble Guys, jak jsem vám dneska slíbil. A určitě stahujte, prostě stahujte. Je tohle nejlepší hra, ne na světě, ale je to dobrá hra. A určitě zanechávejte ty lajky, určitě sdílejte to video, ať se na to někdo koukne. Ať mi dává ty odběry. Ne, nemusíte. Ale už máme 9 odběratelů lidí. Dneska jsme ještě měli 8, ale dneska už máme 9. No, před asi 6 hodinama jsem to vydal. A tam jsme to hráli. A teď jdeme hrát. Zase se nám to nenačítá. Se to až zítra, tak zítra taky musíme natočit. Pak ještě otevřu dám tohle a tohleto, aby jsme mohli prostě otevírat. A já už běžím. Mr. Beast. Já běžím. Běžím. Zapomněl ležím. Mr. Beast. Tak, co už to Já padám dolů. A tam dnes, dobrý, udržel jsem se. A tam ještě padám dole. Tak. Musíme hrát rychlejš.
jsme dostali. Nenávidím reklamy. Je tady. O, 15 vteřinů. No. Tak jdeme hrát znova. Dávejte teď lajky. Yes. Jsme myslím, že dneska hráli. Tak. Vidí? Dobrý. Jdeme tady. Sem. Vždy jsme překročili. Hezky. Paní Rybová tam je. Vzadu. Tady úplně. Hej. Ona to nestihla, chudák. Budeme čekat na jednom místě. No, tak. Co to bylo? Bomba. Čtyři vypadly. Nechápu, jak někdo může ještě vypadnout. Co mě strkáte? Já vám nic přece neudělal. Já nic neudělal. Lidi, já jsem špatný. Co bylo? Je tady na takovým tom malým ostrůvku, ne? Yes, vyhráli jsme, lidi. A kdybyste se ptali, co byl ten čas, tak kdyby vypršel, tak ty, co přežili, tak by vyhráli. I kdyby nás bylo třeba 10. Blogdash, lidi. Tak to musíme vyhrát. Dneska jsme ho už hráli. Nás odpinku, ten týpek nějakej. A jak jsme letěli někam. Skvělý. My tady jedeme bomby. Teď nikdo nevypadá, škoda.
hodně napínavý. Nenávidím reklamy. Už je. Bude 5 hodin a už je tma jak blázen. Tak ať se to už roztočí na nějaký... Co bude? Rugby? Ne. Tohle mám taky rád. To jsme nehráli dneska, ale umím to. Tak. Mr. Bombastic. Tady vždycky nechodím, tady si vždycky počkám. A tady vždycky skočím. Protože se vždycky takhle zabiju, ano. Ne. Lidi, to nesmíme hned prohrát. Bych byl smutnej. Lidi. Lidi, co se stalo? Jsme prohráli. Jo, tak to asi neumím úplně. Máme 1500. Ne, máme 1500 pohárků. My si dáme poslední hru. A co to je? Jsme ještě nehráli. Jo. To je nějaká jiná mapa. Vůbec nevím, jestli chci hrát. Co se to stalo, lidi? Hej, tady to prostě... Hej! Mě to tady prostě hází. Musíte se vyhýbat těm bombám. Bombám. Au! Lidi! Kámo! To nejde. To je nějaký moc přehnaný. Oni už tam jsou. Jak tam můžou být? Aha. To už ne, běž tudy. Lidi. Bezva. To je hrozný, dáme si ještě jednu hru. Ach jo. Tak jdeme hrát. Ach jo, proč vždycky já? Ať už to běží. No konečně. Tohle zase. To je úplně to samý, akorát, že to je ze
rybový. Velký SpongeBoba. Jak tím, že ona je první? Tak už ne. Tak já zůstanu tady. Už nemá cenu ani tam chodit. Ne! Ach jo. Tohle video bude mít fakt 20 minut. No, dáme ještě fakt poslední hru, už na to nemám nervy. Tak, bum. Tady, hej, ten křížek. Přesně, hej. Teď, dobrý. A když když byste tuhle hru chtěli stáhnout, tak rychle ji stáhujte, protože je tam update SpongeBoba. A jinak ten SpongeBob už nejde získat. Takže rychle stáhujte Stumble Guys. Stumble Guys. Ale je to Stumble Guys. Tarata.